Existují ještě nějaké další případy, kdy takhle vloženě Andrej Babiš nebo nebo jako jeho vlastně agrofert šel ať už politicky nebo obchodně kvůli svým politickým nebo obchodním zájmům proti někomu. Když jsem viděl třeba na seznamu zvláštní vyšetřování právě mm -hmm. pana Kubíka a paní Slonkové, kde to bylo, kde se jednalo o kostelecký úzeniny, pak, mm -hmm. pak nějaká ta firma, která měla tu tu smlouvu s tím Teskem, který nakonec vypověděl kvůli tomu, že je právě akvizoval Agrofert a skončilo to dokonce smrtí toho, toho majitele té firmy, že se že se zabil. Hmm. Tak máte nějaké další takové kauzy, které jsou. Nechci říct jako už prokázaný, protože pravděpodobně prokázaná žádná jako 100% není, ale který jsou aspoň takhle v podezření. Takhle já bych možná jako při té příležitosti, abychom zachovali objektivitu, řekl, že ani v jednom případu se nedá mluvit o tom, že Andrej Babiš nechal někoho zlikvidovat. Jako to ne, za, ten bych, člověk spáchal na sebe na vraždu. To, že Jestem, On, on mu... spáchal sebe vraždu, co... protože se dostal do dluhu. Tak, co a to vlastně peníze, no. udělat, je, že prostě jde brutálně za svým cílem hmm. a tlačí ty lidi k tomu, aby mu buď prodali ten tu firmu, majetek prostě, nebo něco takového. A ty lidi se ocitnou v takové těživé situaci, že pak řeší některé situace nestandardní metodou. To si myslím, že může být jakoby nějaká zodpovědnost Andreje Babiše, ale že by někoho poslala... A a to samozřejmě dírala, ne, já to, to jsem, to to jsem to asi to ne. Jsem možná na to nejs, na, Minimálně na to nejsou důkazy. Ale je fakt, že s Andrejem Babišem se táhne po po celý jeho biznisový život, prostě jeden jasný fenomen jeho způsobu podnikání, a to je získat informace o tom subjektu nebo o tom podnikateli nebo konkurentovi, jak, jak, sem, jak uh, se věci mají, a přes ty kompromitující případně informace ho nějakým způsobem dotlačit do kouta. To je vlastně forma nátlaku. To znamená, že prostě. Mm, se tady opravdu staly některé případy, které jste zmínili a které popisovali třeba i někteří mí kolegové. A na jejich konci prostě byly e, těžké osudy prostě těch lidí, protože často ani netušili, proč se jim něco děje. Takhle třeba byl právě případ, myslím, kolem těch kosteleckých uzenin. Tam prostě Andrej Babiš měl v jisté době, ještě než to ovládl, jako takovou obrovskou chuť a snahu to skonsolidovat, tenhle ten v tu odvětví tohle toho biznesu a bez kosteleckých území by to nešlo, tak se prostě bylo jeho prostě priorita je v jednu dobu. A věděl, že to nedokáže udělat na první dobrou klasickým jednáním za stolem a říct, hele, já vám dám nabídku, která se nedá odmítnout víc peněz prostě a všeho. On taky samozřejmě vždycky jako kouká na, co nejmenší náklady, aby mu mohl investovat. Ale v podstatě to udělal pak jako způsobem, jemu vlastním, jo, že, že najednou se pak stalo, že jeden z těch hlavních akcionářů a, nebo, a těch ředitelů toho, těch kosteleckých území, tak začal mít najednou problémy s policií, že najednou přišel nějaký vyšetřovatel a začali vyšetřovat jeho a ještě nějakýho jeho parťáka, že nějaký podvody a vlastně to byl ten, ta forma toho nátlaku. A ten člověk vlastně jako byl plně jako v pytli, protože říkal, no a teď se nám rozsype ten celý biznis, protože buď to mě zavřou, anebo prostě mi nemožnějí minimálně to, že už se o mě ví, že po mě policie, že já si nebudu moc vzít ten úvěr u té banky, který jsem předpokádal, že, že přebiju toho Andreje hmm. Babiše. A to jim vlastně zkomplikovalo ten život hrozně moc. Já myslím, že teď a... mluvíte o panu Radu, uh, pana Rada? Ne, ne, to byl jiný případ, to byl, to byl případ pana Bočka. Jo, ok, ok. Takže u toho pana Rady, to myslím, že taky s, s těma jo. kostelackým To zeměma. byl zase jiný, jiný trošku případ. No, jo, tak tam, tam no. vím, že uh, vypovídal v tom, že na něj pan jako Feranec a Faltýnek měli právě hledat taky nějakou, hmm. nějakou špínu, nějaký kompromitující materiál. De facto všude, na, na, každá druhá kauza, kterou si veme, okolo Andreje Babiše z minulé doby, když byl vyloženě jenom podnikatel, tak tam narazíte na ně tohle, tohle ten podobný fenomen. Vždycky tam najdete někoho, kde je úplně zničený, zlikvidovaný a říká, on nás převálcoval prostě tím, jaký měl právníky, tím, jaký měl, jaký měl metody a tím, jaké měl vztahy u státu respektive u policie. On, oni pracovali hor, jako hodně v jeho zájmu na zakázku, si myslím dokonce i. A to je fakt brutální. A bohužel, a tohle se přenáší ale do politiky. To bylo vidět hned, prostě, jak on vstoupil do vlády v roce 2014, stal se ministrem financí a tam tehdy, jestli si pamatuju dobře, projednával v parlamentu nějaký zákon, který se týkal, myslím, pojišťovnictví a on tam měl nějaký zájmy v tu chvíli a, a vadil mu nějaký poslanec ČSSD Šincel, a on k němu normálně přišel, to bylo pod kamerama v podstatě, nebo to bylo vyfocený vyfocený, a on tak o tom vypovídal, ten poslanec, co byl poslanec SSD. A on mu říkal prostě na férovku, jako, ale, mám tady na tebe složku a pokud budeš proti mně, tak blbě skončíš. On měl na toho poslance složku, on zase tlačil. A vlastně tohle my jsme se, to, co se skládali, tyhle ty mikro příběhy, se skládali postupně až teprve s jeho příchodem do politiky, protože vlastně když on byl jenom v vůzovkách podnikatel, tak to byl soukromý podnikatel, který ho nebylo nutný jako až tak jako pečlivě sledovat jako novinářský, protože novináři jako mají zejména kontrolovat prostě politiky, kteří spravují tu zemi prostě. A ty biznesmeni, pokud se perou mezi sebou prostě a je to samozřejmě nějakých jako není to jako v rukavičkách a, a někde je to těžký, ale je to prostě zájmy o dvou firem, tak jako jak si to vyboxujou, pokud pokud si tam nenajdou mezi nimi mrtvoly a nebo podvody samozřejmě a, a co, co by nás to mělo, mělo zajímat, ale za prvé on ten Babiš vlastně de facto začal využívat hrozně moc stát díky tomu ministru vnitra jak jsem říkal. To byl jeden záchytný bod, proč já jsem se tomu začal intenzivně věnovat. A druhý bod, kdy, kdy to byl, tak se, on se dostal do té politiky. Až díky tomu vlastně se začaly ty střípky, jako když máte mozaiku, tak se vám to začalo skládat. Ty lidi začali víc vypovídat a říkat si, hele, ale ten postup byl takovejhle... A, a to se stalo tenhle ten případ, jeden, dva, tři, čtyři a vlastně vám to zapadalo prostě jako pucle prostě do toho celého obrázku a bylo to něco děsivého vlastně.